to nevím, jestli to bude hrát. No, zdravíme a teď jdeme na ten motor. No, museli jsme udělat na hřídel, když jsou stružit vlastně. Přechod hřídele a mladý mluv, já víš, že to ne to. No, takže budeme přidělávat výfuk. A to jste asi slyšeli v minulém dílu. Tak je pozdrav aspoň, ne? No tak čau. Nazdar. Nechcu. Bylo na čase. No, konečně. Jako nasněžilo nám teda fest. No. A... Fakt jako hodně sněhu. Kde je ta Gulina s tím? Gulina? No. Tam byl imbus. Já nechci zlomit tady ten imbusák. No, jenom jsem chtěl říct, tady jsme měli problém, už jsem to tam narazil, sorry. Natáčeli jsme předtím ještě jedno video, ale telefon selhal, takže vydat nepůjde. To video, no. Co k tomu říct, hele, dívejte se, my to tam spachtíme tady dohromady. Dej sem to. Jakou, tuhle, malou? No potřebuju imbus, kolikátka to je? Šestka. To je šestka? Je to šestka. No, tak šestku imbus, prodloužení. Čekaj, to je kolikátka. To zase nemáš to, že? To není originál ten, protože tam není... Já potřebuji prodloužení, já se tam nedostanu, ne, s tou malou. Dlouhý. Možná, jo, to dlouhý, to možná vyjde. Jsem ti tam dal štětlo. Radši. Nevíš. No, ty to tady se gengelá na tým, jak... To je úplně vygengelaný. No, jak to tam mám nasadit? To není originál, to je... Šestka to, ale to není šestka, tam je originál na začátku. S tou pružinkou, podej tu Gulinu sem, já si to vytáhnu. No nedivte se, bolí o mě nohy. A mladý musí lítat. Ne, tady toto, tady odsud to je. Kde to je? Tady toto, ne? Co to je? Osmička. Hej, ty vole, tady v tom je zas bordel. Zde no do rytí, abych tě nakopal fakt někam. Jo, protože nesnáším bordel. Říkám, jo. No. Já vím. Jo, ty víš, jak já to nesnáším a děláš mi to furt stále a po každé, vole. Já nevím. Kde to je? Můžeš mi říct, kde to je? Nevíš, že? Ale telefon... Telefon to ví, kde má, to přesně ví, kde to má. Já se nerozčiluju, já ti to jenom říkám. Co dělá osmička, klíč tady? Osmička? Co mi tady se nosí tady toto? To má být tady. Já vím. Ja, ty to víš. No. To jsou nějaký imbusáky taky. To je kolikátka, ale ten... Počkej, kolikátka tam je? Maximálně to. Šest. Tady je. Co tady je? Ale já potřebuji dotahovat do rytí. Nevím. Ukáž? Já nechci zlomit to, ale jej nezajímá, to nandeš, jasný? Mě zajímalo, kde to je. Ale kde to tam bylo? Hej, dostalo to nohy a normálně to uteklo. Vrať to zpátky tam, kde to bylo. Jo. Můžu vám říct jednu věc. Za nás nevím, jestli by tohle šlo.
kolikátku mám nalít? To není kolikátka, to je přechod 4 hran na 6 hran. Já poznám, jak to takhle. Teď to už nehledej, už je to zbytečný. Proč ty byty nedáš zpátky? Proč dáváš tenhle klíč? Jo. Poskládej to. Musí to být otažený. Newtonův moment. Asi. Na krev. Padlačky. No a pořídili jsme si sem topeníčko. Nedrbej do toho. Hlavu. Co ty drbíš do mě, ty hlavu bíla? Teďko hlavně nezapomeň, že nemůžeš mít prosto. No? Že mám mluvit prostě? Ne. Že nesmíš mluvit prostě. Jo, jasný. Mladý chce dělat youtubera. Tak mu s tím pomáhám. Pomáhám. On nemá roky, aby mohl být mít svoje YouTube. Protože jsme mu... Obou dvou jsme vlastně zajistili telefony na to. Podle roku. Samozřejmě. Ne, dobrý. Samozřejmě, že Google je chytrý, že? A nikam je nepustí. Protože co se děje v tom našem státě, to opravdu... Krajta, až na zem. Tak daleko. Tak dolů tu máš lehký, ale... No, to si jenom myslíš. Tady bylo něco, co jsme s tím... Já vím, já... Kde je ta pasovina? Nevím. To bylo pasovina. Tady vytáhni asi. Tady. Tak. Nevím, jestli byla ona. Ona byla už jen to. Ne, já to chci opřít do toho postu. To. Jo? Využívat. Inteligente. Tak. Matka. To bylo asi... 230 newtonů. Tak si koupíme na svoje stavbách a uvidíme. To jo. Já to radši všechno už držím hned u toho, protože se stávalo, že i ocelové šrouby praskaly, tak... Když jsem se... Ty se skroutil. Já jsem je urval. Jsem strhl závit. Já. Nejlepší bylo, když jsem se učil na vodaře topenáře na škole. Tak na škole to šlo, že? Tam se toho moc nedělalo. Ale když jsme chodili na praxi, já jsem teda chodil k soukromníkovi. A u něho jsme prostě jsem dělal, ty bohu, to má úplně někde jinde rozteč. No, dívej se. A to já budu muset převařit. To je úplně k hovnu. To je úplně na hovno. Připomínáš Martina. Pardon? Hej, ty vogo, ne. Půjde mi tam ten výfuk? No, tak jsem dělal topenářskou. Dělal jsem topenářskou a zhodou okolností. Já budu muset úplně celý přetentovat. Tady je vlastně ta. Když si
Jo, a když se dotahová šroubení a vsuvky a růžice, radiátory jsem skroutil, šroubení jsem strhl a prostě, když jsem si myslel, že bych mohl dělat tady tu práci, tak jsem zjistil, že vlastně víc prodělám, než vydělám. Tak jsem se na to vyprd a šel jsem radši dělat zednickou. Kamnáře. No, potom kamnáře. To je jedno. Nezlobte se, ale my budeme muset svařovat. No. Takže. No. Takže. Ty tady musíme uklidit. A nebo budeme jít bez výfuku, to bude lepší, ne? No. Jo? A nebo jako jo? Ale nevím. Ale mladý vám může ukázat, jaký máme super stativ. Jo. Vytáhni to. Ukážu vám, jaký máme super stativ. A jde ho bokem, budu svařovat. A ukáž, jaký máme topení, nespoň se. Jo. Takže máme takovýhle super stativ a tady je naše topení, takže to tam jde dobře vidět. No. Snad jo. Dej to tady. A dělá to hodně tepla. Počkej, stative, tady musím udělat to, aby to nekostřilo. Jo. Počkej, kde já jsem dal tu pásku? Pásku? To je jedno. Otoč kameru a šupni to z toho opustit. No, tak nahrávám. A jak se mění to, jak se to jmenuje? Ježíšmane. To je jedno. Moment. Máme tady trošku. No. Krásný stativek, co? Viděli jste ho, ne? No, to je úplně nádherný. Doufám, že jo, protože já na to trošku... Šup. Ježiš, to padla nějaká tepla. No. Nemělo, co? Asi. Hele, já to dám tady tak, doufám, že přes ten páchor uvidíte. A... To je trochu... Ne, Ale prosím tě, každý... Za to já nemůžu, že mě nedělal pábu tolik. A jiným, ne. Co? Nestuj toho tak blízko. A teď mi to došlo. Až teď ti to došlo. Ne, protože mi začala pálet nohavice. Au. Mě se tak zase nepálelo. Ty bogo. To je Brutus. Kdy Brutus? Brutusální. Je co pěkný kamínka. Když nebudu se to dělat. Já si myslím, že tohle... No já se nám dám leštěcí, uřežu to tým velkým. Ty vole, já všude musím být, v každém videu, tam musí být vždycky moje... V jakým videu? Tak tady natáčíme, ne? A já dělám zoom. To je úplná trafika. Jaká trafika? Podej mi vzduch. Vzdušená pistoli. Tady to ofoukni, tady jsou sami píliny do horití. Proč jsem to zapomněl ofoukat? No, ty jsi to zapomněl, ty jsi zapomněl vždycky úplně na všechno. No. Ale prosím tě. No. A je to. Já ti dám a je to, ještě jsme ani nezačali. A doufám, že to dáme dneska do kupy. No, snad jo. Jak to, že to nejede? Nemáš to v zásuvce, Zatko, nemáš to v zásuvce. To je zajímavý. No, to je zajímavý. Moc toho vidí. Velmi toho moc vidí. Tak to jde jinám, ne? Tak já vás přesunu. Čap. To co tady vidíte? Taťko. A to se nedívejte. A hlavně... Používejte za prvé ochranné pomůcky a všechno. A nedělejte to jednou rukou jako taťka. Protože... A bejte na svoji... bezpečnost. Dívejte. No, bezpečnost. Já už na ňu nedbám, protože... Ten už je.
jste nevěřili, jak mi bolí noha. Já ti věřím. Já ti znám. No, takže máme jednu vyřešenou věcičku. A budeme řešit druhou věcičku. Škoda, že nemám. Jo, to asi nebude vadit, když budem svařovat. Tomu? Ne. Jako tomu telefonu? Ne. Tomu to určitě vadit nebude. A svařit se? Svařit se? A proč by to vadit jako telefon? Ne, jako že by se styděla, víš. Je tak, ona se nebude stydět. Ne, dobrý. Svařička se nestydí. Ne, dobrý. Až mi jednou začnou hořet ty gatě. Tak proč tam jsi? Já nevím. No, já stojím nevíš, tady, nevíš. Pak si jsou půl. Nic nevíš. Já to mám vědět. No. Ty bohu, ty jsi to ani myslel. No jo, úplně nejvíc. No úplně nejvíc. Jsem tam úplně nejvíc viděl, že? A to nevadí. Jo, viděl tam, dobrý. Viděl tam? Prostě, jo, viděl. Viděl na to. Ale to mají daleko, ne? Jo, mají. To tady... Ty vaga. Počkej, já to nejde víc zvednout, nejde. Ukaž. Hele, já vám to zblíž, ne, co? Tady, aby to teda... Něco mě dělá můj báchor. Krásný. Hele, dívejte, tady to budu... No, ale zase nebudou mít vidět svěrák. Ale, jako jo, půjde. Ale půjde, kam půjde, nikam nepůjde. Ale co vychodil? Dívej se. Hele, dívej se, tak to nějak nainstaluj. Já... Co mám instalovat? YouTube, však ten máme. Ale prosím tebe, Iš. Jaký pupu. I. Co to nějak bylo? Ne, proč to šteluješ tam? Máš na to důvod? Ježiš, máš, měl to špatně to utáhnout. Ale. Prosím tebe, ty, já nevím, ukáž, tady je svěrák, neuvidíjou, uhni. Říkám, neuvidíjou na svěrák, ale uvidíjou, tak to dáme tady na svářičku. Nedáme, protože... Dáme. Ten stojan je malej, teda velkej. Malej nebo velkej? Ty vole, hej, ono aj to topí. Což? Mně do nohy. Ukáž? Jo, ty vogo, hej, to pálí, počkej, já tady vypnu aspoň tohle, necháme jednu a plyn stáhneme na jedno. Tak, hrozně to pálí, lidi, to byste se divili. Ty vogo. Ukáž? Hej, to je úplně vymazlený stativ. A jde tam vůbec něco vidět? A jo? Bude takový kukuč. Prej kuk? Bude takový... Šumíš jak puk? Takový problém. Takový výraz. Takže jo no. Takže uřešeme tady toto, uhni se. Se uhni. Budu tady, takže já budu tady pozadit. Je to bude kecu, ty vogo. Jo? No, že řežu s takovou flexou. Já to radši nařežu tou malou. To by někteří neměli keci. Asi ne. Už kolik je lidí na světě? Já vím. Imbusáky. Odchod s nima. Já beru imbusáka. Hej, vytáhni ty ruky z kapes, ty vogo, to já nepochopím. A co si děláš? Já děkuju. No. A děkuju. No, jasně. Počkej, hory ti, tam jdeš. Tohle budu muset opálit.
věci. Že bychom... Ještě se hlavně nespálit. Jako už vždycky. Ale prosím tě, co by se spálil? To je horký. Takové zimě, jak to může být horký. Ježmarjo. Ty když si vzpomneš na léto, ne? No, to když si musíš vzpomenout. Léto krásný je. Jo. Krásná jak divočka. Já ty vlasy mám, jak kdybych přišel. Ne? Prosím tě, neupravuj si vlasy někde na tom. Já se neupravuju, ale já jsem se tam vyprávám jak čara můra. Můra nebo čara? Čara můra. Což? Tam. No tak běž ven na kdy. No to je fujavice. No tak jsou hodně krápal, že? Kde? Kukly. Ale tam bylo blízký musel, abych tam... Tak. Nepředstavit. Jestli to je pro vás moc dlouhý, tak se nezlobte, my, teda já tomu moc nerozumím, těm počítačům. A nějaký to stříhání. Tam už vás stříhá tak maximálně kobere z plátkách, ale vydá určitě. A Bůh ví, jak se to dělá, jak mám tak, teďka tomu taky. Teprve to všechno zjišťujeme. No, my jsme začínající youtubeři. Co, já určitě. Co? Mladý tady bude youtubovat. YouTube? Nebo co to je? No to je jedna prostě natáčet. YouTubeovat? Úplná tubace. To ne, mě teďka nezajímá. Já tak mi taky nehyně. Nehyně. Nehmě. Kostru. Kostru, jo. Ty jo, 25 minut. Natáčíme 25 minut. Vidíš, jak nám to dlouho trvá? To mám ubraný.
Já už tě nevím. Lidi, řeknu vám... spray? Jaké, jo. Hlavně nedrobní do COčka, nebo ty se budou třepat. Je tady teplo, fakt jako, ale... No. Jo. Doufám, že se tady nebudu opakovat. Já nikdy zapomínám, co jsem říkal a co... Jo, a svařujte s kuklou, že? To je taky takový důležitý, taková důležitá věc. Věci. Ono to prej... Op, pardon. Ono to prej nefunguje. Já tady mám. Prostě jsem dal ty podložky. Já si budu muset svoji si z mýho vkusu dát, mě umrzne hlava. Počkej, já ti dám v ruce. Ale prdlačky. Já to mám v ruce, já si budu. Podej mi kleště na stříhání. Jo. Aaaa, mě bolí noha. Co? Půjdu zpět. Tak, teď se bude svařovat. No úplně. Úplně brutusálně. Já jsem asi přibral, ta hlava je nějaká víc. Tak lidi, tak teďka bude tatínek svařovat. Ty vůbec, co to je za... to není ani to? Co pak? To je jednička to, uber mi tam. Dej mi tam nahoru. Ne. Já nečím Ampéry. Ampéra. Počkej, proč se jmenuje Amperák? Amperák? Amperák se jmenuje proto, protože se zabývá... ...že se zabývá elektronikou. Já si to tady bodnu, tak nedívejte se. Ups. Doritý. Spak doritý. Spatná kostra. Po reflexu. Jo. Strana nevím. Tak se mi to prostě zase možná pojede. Jako vždycky, když teďka zapomenu dát kostru. No, už tam dával ten. Že by tak? Jo, nebude to být. Ne, musí tam. Už to políko. Tam je. Tam je to trošku, víš, předtím to bylo dosti utopený. A... A pokud to dneska stihneme a jít namontovat dáme. No, tak si myslíš, že budeme ještě vyhrnovat, ne? Spad z višně. Já jsem to začko ještě nedopověděl. No. Že to zkusím ani nastartovat. No tak to teda nevím. To ti řeknu, že ani já ne teďko. Já myslím, že dneska... No, tak možná zítra můžem. Dneska tak maximálně... Pojďme rozsáčku. Hej, a máte vůbec kolmo s motorem? Jako, jak jako? Takhle. Tak to ti neřeknu přesně. Tak mě to musíš říct přesně, ne? Počkej, to je nějaký váha. Hej. Je. Ani nevyskej, že to není. Ale prdlačky, jakou váhu, pojím okem. To poznáš, že je to vždycky. Co blbneš? To ne, takhle. To já vím, že to je z kopce. Ale já tady, současně s motorem. Dorotý. Současně s motorem. Máš tady pro kostru? Asi jo, nevím, tady si to přizvednem. Takže to jakž tak. Nedávit tam. Tak. Jak dlouho natáčíme? To může být úplně jedno, ne? Tak. Takže to máme zbodovaný. Círka, to je... círka, já si myslím, že to je... To je machr ten tačka. Hele, machr. Tam je držák do lití. Jde. Kolik centimetrů to je od toho? Od té příruby. Hloubku.
kolem spojky, takže, no vidíte, a už by byla chyba. Jako odkud? Od tama. Od té spojky jsem tam. Hloubku, od přírubí. Pusto. Ty máš přírubu a tady máš nějaký 4 cm a výška 25. Ajaj, ta krajta. Aj, ta krajta. 25. A to máme jak? Počkej. 25. Tyvo. Tak tohle by vyšlo. Doufám, že se nám to nevypne jak minule. Ale tohle... Tohle nám nevinde. Takže to musíme vytočit víc tam. Aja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 j
No co? Takový silák. Ne, jsem s tím. To je jenom vodlí. To je zavrný. Kouselnic. Pane mi faxu? To rádio hezky hrají, že ani nestří. Já tady zpívám. Já vím. Já jsem zpěvák pro Pacino. Jo, já jsem... Já nevím, co jsem. Já jsem jmenuji zpěvák, nevím. Devítí. Trafitka se jmenuje zpěvák, nevím. Teď jsem to tam urval. A když se někomu daří, tak se daří. Bylo zapříčiněný tím, že si to tam nepověsil zpět. Nedívej se. Já se nedívám. Ale já si taky nedívám. Já mám díru teďka. Teď tam mám díru. Kde máš díru? Na ty ne. Já vím, ale kde jako? Ježišmarja, po reflexu, je tady mám nějaký týto, hento, týto. Mluvíš jako Rom. Já nemluvím jak Rom. Já mluvím jak cigán. Paťku. To se smí. Co? Ty doufám, že to není benzín. No, to není benzín. Jo, to se nám stalo jednou. No. Dělali jsme ramena na traktoře a měli jsme plnou nádrž benzínu a teďka svažoval a pak mu došlo, že je to hnedka vedle nádrže. A můžu vám, že jsem se málem pokákal s Michy. A ještě jsme měli na stole kanistry. No. Jsi s tím chlup? Já se nechlubím. Jasně. Tak říkáš, jaký fotr je kokso. Kokso? To se má. Co se smíješ? Ničemu, že jsi s málem přeřek. Já děkuji, já tady budu svařovat. Chce svařec chocholosek přemyslový. Nekecej. Nekecám. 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 Já být... Určitě chce. Ty jsi nikdy nechycal? Nechycám. To nechycej. Tak to je hezkej na tom videu. No, úplně. A já jsem tak hnusný. Prosím tě, nech toho těch keců. Já jsem celá kecka uchycená. Co na to víš? Tak podáme pistoli. Ach jo, tak jdeme na to. Kostra. Ano, kostra, podotýkáme kostra. Soustavně předělávaná, podej mi teďka smakačky.
taky dobrý, když se zapomene tam dát kostra. Ty vogo, to je plíšek. Jo? Jo. Ty jednička? Já myslím, že to je 0,8. Jo, ano. Panečku, to vám řeknu, tenký jako vlas! Je, to je úplně fuj table. Jo, a líbí se z toho, to jde vidět, jak se to líbí z jedné strany. To jsi mi mohl ukázat, jak je to tenký, že? Jo. No teď už to nebudu rozřezávat. Počkej, tady kus té té? Ne, to je... Joha, jo, prčic. Škoda, a té té. Tu, proč to bylo? Spadlo mi to. Já to šáhne půjdu. Já to šáhne. Ty máš jistá obcí. Uber mi na drátu. Lej honce, up, ne. No, jenom kousíček, op. Ty by ty, op. Ty se nevím začal, op. Už jak to stačil. To... Strava. Jediná trubka, která se dobře svařuje. No. Nedívej se. Tak, šelí, jak se jumák. A podotýkám nechytat na to. Fakt, ukáž? Dneska to pálí. Jo? Počkej, tak vy jak už jí, tak hodím do sněhu. Prdlačky. To... Nedívej se. Tak já se nedívám, taťko. Jdete všude. Do, nos. Co to je slabý, vole? Tam mám úplně minimum, vole. Ale kůž. Co to stalo? Co přijelo? Zuz? Co? No, dojím tady, dojím. Pojď, dělej tam. Rychle. Kurva, co tam máš nadspaný, no? Pivo. Co to? No, zapřeho do půl, jo. To jsem zase vysměťákoval. Svařu vejfuk. A to je převodovka? No. Aha. Dopomala. 40 minut. Je úplně nádherně tam sedí. Tak to je dobrý. Jo, ty natáčíš. Já natáčím bachor. To můžete pozdravit.
Je tam zatím vidět jenom Báchor a nic víc. Tak už to pozdravit do videa, jestli chcete. Tady, nasral. Pardon. Taťko, hlavně si nesmí pořád nepovědět. Ty kurva, to takhle šeštíky. A taťka má, taťka má strašně malou zásobu slov. Píču. Lidi, dáváme pauzu, buď tomu nahrávat dál, anebo se na to asi možná nevím. Tak to stopnem. Tak to stopni. Jde to? No kone. No. No, tak. Tak už jdeme na to. Teď nám pěkně spadla práce. No. Ze střechy, pozor. Protože tady za taťkou přijel kámoš. Je? No já. Ostrava. Ostrava zrovna. Petr Bezruč, neznáš? Čekej. Jo? Znám, proč? Tak, obrousíme. Jdeme brousit. Bacháčky, ne to. Na broušení používám fibrový kotouče. Značka neznámá. Jsou dobrý, ale. Jak se ta značka jmenuje? Značka? To je značka značky. Tak. Fresku nemáme. Mám, ale jenom na dřevo. No, na dřevo. Ale to je kov! Na dřevo nám je to platný. Pá pro černý spray. Šampaň. No. Šampaň.
dámy a pánové. Ano. Chvíla pravdy. A to máš ještě ty. Jde na mě nějaký selo. To tam nebudu, ještě musím to vařit. Mám jak se tomu říká? Jako... Držák. Jo. Jo, jo. Ale vypadá to dobře. Vypadá to epestně. Doufám, že to tam vidíte. Lidi. Doufám, že jo. Žijou, ne? Jo, vidějou. Čum do toho jak husar flašku. Žijou. Ty jo. A stát problém. Ajajajaj. Máme tu problém, je to krátký. No, tak to je dobrý. Kus pásový. Jenom dvoj... To je nějaká trojka. Nadstavit? Nebo nenadstavit? No, tak to je otázka. Jakou si našel? Taková. Ne, to je 3 cm, jenom dvojku, dva. No. Nemám ho tady. Hned jsem zpátky. Au, do prdele. Pardon. Všecko tady padá. Pomoc. Lidi, omluvte tačku. Ty mohu, když jsem narazil do toho. Krkátka je tady vrták. Vrták? Kde je posudný měřitko? Nadává se tomu šupera. Tady ještě. Au! Já mám několik. Ale nemám brýle, abych na to viděl. Hej, já jsem slepý jak patron. Je tam 6,5. 6,5. My tam máme kolikátku šroub? Mám 6? To ti neřeknu teď, já jsem si zapomněl. Tu je. Ajta krajta. Ahoj! Já se podívám, co je teďka v rádiu. Ale prosím tě, ne. Nedráždí jada bosou nohou. Takže tam co říkají, ne? Tak se musím podívat. Tam zrovna hrajou. Podívej, jestli tam vůbec olej. Olej? To nevím. Máme olej vůbec? No, to taky nevím. Jo, je tam, ne? Je tam olej. Kolik ho tam je? Lízo! No, tak já na to vidím. Leskne se. Musí být zároveň s tím. Tady, takhle. Denny, musí být zároveň s tím hrdlem. Stranu. Ježiš, to je úplně stejný tý knedlo. Já vím, že jsem knedlík. Já to nepoznám, co na to Dený, já teďka nebudu řešit. Jako, snad víš, já se v tom nevznám. Ah!
Rádius podle oka. Dobrý, ne? Jo, dobrý. Dobrý za tři. Ale jo, vlastně. Uděláme ohyb. Ohyb. Uděláme úhel beta. Beta? Co to je beta? Jako beta verze? Ne. Tak mi to bylo. Tak. Půjdu se na výzokladu. To je moc? Není. Takže... fixu. Fixa, na druhém punktu. Tam je. Aha, já se nepřijdu. Aha, tady jedno. To je taková opora, ať to není nějaká námaha. Ať to takhle nevybruje, furt. No nevím, co to bude vybruvat. Protože ten motor má dosti velkou vibraci. Jo, tak to bude dobře. Zadělej to. Ježiš, na ten moment. Plné druze za to, pozor. Jinak tady to je flexi. Byla za dobrou cenu. Za 300 na internetu nefungovala. Co? To funguje. Fufek. A vezmeme brokový ovoc. Já jsem tam nevěděl to. Jediné je pistol. Ej, já potřebuji to. A, lidi, buďte rádi, že jste zdraví. Tak jsi taky zdraví, že to víš. No, až na tu hlavu. Tralalalalalalala. Červená se fíjala. A je to nějaký, co? Co to je? Nějaká zrada. Tam není... Ty jsi asi vzal jiný šroub. Ne. Ty šrouby jsou všechny stejný. Jo, aha, tak to je menší. Že... A to je malý, že? Můžem. Ale já to položím, tu pušku. Pušku. Je, je odsaď. Je tady. Co? Tady. Tady. To se mi nějaká. Podej mi velkou. Jasně, tady máš tu velkou. Neboj se. Ještě, že mám rukavice. Proto musíte používat ochranné prostředky. Na? Vtěžené ochranné. Pomůcky. Pomůcka, prostředek, pod svou flexu malou. Nekeci, tako. Děkuju, pan tato. V první řadě vám poradím. Nesmíte se ničeho bát. Jako já. Dívej se, hej, na poprvé jako pája. Dámy a pánové, já vám to ukážu. Taková, jenom taková oční. Počkej. Máš za sebou? Počkej, něco tam vadí. Kecáš. Na závit. Jo, už to vidím, už to vidím. Podej mi flexu a já musím zvědět kotouč. On tam má hlubost. Ajajajajaj, moje nožička. Co je dneska? Středa, že? Jo, středa. Kurva, pátek už konečně doktorovi. Ne. Jak jsem vám říkal v předešlým videu, jak jsme, teda jak já jsem zlikvidoval oranžový motor? Ten oranžový motor předtím. Aha, tak. To je
To jsi tam měl vlastně ten, tu radlici na sníh? Ale proč se to stalo? To je další věc. Protože tam to protože se vozil hnůj na pole. Jak jsem ho vozil, tak jsem si říkal, ještě uděláme to. Nakonec říkal, naložíme to najednou. No jako naložil jsem to, jako neříkám, že jsem to nenaložil. A jak jsem to naložil a vyjel jsem nahoru, samozřejmě bylo to asi na tu MFO moc, tak jsem vytrhl vlastně ze spodu ty štefty. No, to ukážeš, nebudeš to ukazovat, to je jedno. Chlapi, co mají MFU, tak o tom vidějou. Je tam na tým našroubený ten závěs. Ten jsem totiž musel trošku víc zpevnit. Ten závěs můžu ukázat. Počkej, ne, já budu ještě svařovat, ne? Tak já ti zavřím. Tam je někde závěs na tým. Já ho pohledat. Nemáš svou čepku? Aha. Tak se to vlastně vyškubilo z té převodovky a i ze šteftama ven, tak jsem vždycky spolíhal na, vlastně na ten závěs, co jsem tam měl strčený, co jsem měl na káru, tak jsem to vždycky o to opíral. Jenže jsem si to neuvědomil a jak jsem přehazoval tu radlicu, tak mě to sjelo a jak mě to sjelo, tak prostě to švihlo ze spodu do motoru a byl kaput. Ale sezónu a půl udělal, takže si myslím, že dobrý. Kostra. Špatná to kostra. Nevím. Tam je to asi v té vložce krbové. Sprej, tak to foukneme trošku sprejem a potom to nasadíme zpátky. Takže příště už mám, už vím, že musí dávat pozor. Jana. A ztratili jsme podložku. Podložko, kde jsi? Co to bylo? Vybitá baterie. Asi budeme muset napíchnout telefon. Jo, já jdu pro nabíječku. No. No vidíte, jak dlouho to dělá člověk? A ono se řekne přehodit motor. Jsou to 4 šrouby. Na prdlačku 4 šrouby. Už to bude. No. Nějak rychle vybíjí. Jak říkají, v zimě to panečku jde. Ten než přijde, tak se to asi vypne, nebo já nevím. Tak. Vidíte? Úhel krásně sedl. Všechno. Perfektně. To líhá. No. Tak, sprej. Tak jsem tu. Jo, tak už to pípalo. No, už to pípá po další. No, rychle, rychle. Půjď mi tam, já tam asi vyšší.
Na vás chvíli budu čumět. Já jsem nejmenší z celé rodiny. Hele, já jsem největší. Ne největší, já jsem nejširší. Nejvyšší. No vlastně největší. Jak dlouho natáčíme? Už to přestalo pípat? No. Jak to poznám, že ta baterka jede? Nebo co? Že to nepípá. Tak. Jak dlouho natáčíme? Jak já to mám vidět? Ty Bogu, už hodinu, jo? Počkej, ukáž? No. Ty ne, Bogu. Pozor. To dobrý. No, doufám, že, dívejte, my chceme natáčet vlastně nás, u nás teda, jak teda, Mladý to chce natáčet, dobře, no, pomáhá mu to, pomáhá mu s tím, tady s týma věcma, mimo to velký prd, všechno musíme zjišťovat na internetu. Protože Petka je tak hodnej. No, hodnej. Strašně. Úplně nejhodnější. Ten sprej je friti. Je to má totiž, já to profouknu. Počkej, tady je nějaký to. Hlava. Ne. Jo? Ukáž. To jsem za hlavu. No. Je prázdný? Jo, jsem prázdný. Kde je to? Co byste chtěli dál natáčet a tak, jako MFU, jako stroje a... Budeme dělat ještě video, jak vyhrnujeme, teda já, protože nevím, jestli to mladé ještě utáhne. No. Víte sami, kdo má MFU, že to je trošku těžší stroj, hlavně na otáčení. Jo, takhle když jsem jel, tak... No to je úplně na nic. Prčíc. Prčíc. Táhneš spodkem asi, takže zase bude to mnou. Ale jsme si měla stříkali. Ještě mané, ale spretí drženo chvíli. Takže ho otevřeš, on ti zvrchu zaschne a... Počkej, to je na chvíli. To bych chtělo pověsit. Ježiši. Ježiši, jsem dobře u kamery, to je hezký výraz. A kdybyste nám dali odběr. Aha, odběr a zvoneček, abyste... Jaký zvoneček? Když dáš zvoneček, no protože když dáte zvoneček, tak vám... Jo, že se vám to oznám, no. Ale tak my budeme vydávat videa. Jednou za čas? Jednou za týden, max. Jo, můžeme. Možná po 14 dnech, uvidíme, jak nám to bude. Takže jako, teďka už nemá času a pořád nám něco kutíme, děláme. No tak nemá času, mám čas, ale... Jako jo, víš, jak to se mnou je? Nohy, doktor. No, jednou to se mnou špatný, potom zas dobrý. Je to furt dokola, už mě to taky nebaví, ale co mám dělat? Kde mám to druhý? Víš? Jsem tady zebral tady toto. Prostě máme tady na spravení traktor, to vám potom ukážeme. Jo, to budeme i natáčet, ale nevíme, kdy se k tomu dokopem. Zatím není moc času a... O čas nejde, času je dost. Ale jako... Ale ty finance, víte? Ono jako každý si myslí, jako tady v této době teďka momentálně korona krize nebo co? Koronavirusu. Úplně nejlepší doba. Úplně nejlepší doba. Na nic. Hlavně tady o tom nebudu mluvit, jinak teďka budu zase rozčílit. Nebudu se rozčilovat. Protože uní se. No, podrž to před tím topením. A to oschne. No. Co mám vám povídat? Dám si čepku, protože mě zima na hlavu. No tak tak. Ta kukla jako taky není, jak se říká. A to máš čepku.
máme Čepicku jako Vidlák a tím ho zdravíme, Vidláka. To, to je taky youtuber, panečku. A ještě Lukáš Šepata. Jo, Lukáš Šepata. Amperáka. Amperáka, abych chtěl pozdravit tímto, jestli se někdy podívá. A to je tak asi všechno. No kluci, je tam hodně kluků, kdyby mě všechny zdravit, prosím vás. A to bylo asi aj Millera. No, Miller. Natírá dneska tu branku. Jo. No, takže máme tady toto. A to, už to osklo? Takže my to vlastně teoreticky můžeme nasadit. Otočíme. Lidi, a za chvíli to budeme mít? No. Trvalo nám to na hodinu něco. Jako hodinu. Hodinu. Museli jsme předělat teda výfuk. Musím si myslet, že to bude pasovat, ale nepasuje. Ukaž. To je dobrý. Tak. To uskne. Časem. Počkej, jak to dělají v tom? A nejlepší pat se mi... A nejlepší je vždycky to, když to tam jdete nasadit a potom zjistíte, že vám to tam nejde. Ale já se toho nebojím. Je tak ulema. Jestli si pamatuju, tak to je... Jo, ty si to pamatuješ? Já to tady mám, já to tady mám, víš. Jo, to je super. Taky. Tak. Dotáhneme pěkně. A tam jsem viděl, tak jsem šel, že to dělat. Že 13 se rozhodl 12. Ne? Co? 13 se rozhodl 12. Kde? Kde je podložka? Podložka? Kde je podložka? Jo, ona mi tady spadla. Až na zem. No. Počkej, tady. Jo, budeme ještě, to jsem divoko tady vždycky, já si vždycky na něco zaměřím a potom nedokážu mluvit. Aha. Ale budeme natáčet videa se zvířatama. Jo, máme kozy, králíky, husy, kachčeny, slepice. To je možný. A jedno prase momentálně montuje. Ne, ale chtěli bychom jako čuníky, ale uvidíme, jak to ještě půjde. Nevíme, kam už to dát. Musíme postavit všechno, no. Ukážeme, co jsme postavili za tu dobu, co tady žijeme. Děláme takové, tady... jak kdyby blok. Blok? Teďka děláme blok, nebo co to je? Jo, teďka? Může, no teďka děláme blok, protože to má hodně něco. A to je jedno, jestli děláme blok, nebo... Nebo blok, nebo... No. Blok motoru, nebo já nevím, já tomu teda moc nerozumím, ten mladý tady furt. No, já bych se asi o to dělám taky nějak zajímal, jenom čumím na hry a to je jediné, co dělám. To se vám k ní přiznám, že nedělám. No, no se přiznej celému světu, že nic neděláš a... Tak jo, přiznám se, no. Někdy tačku štvu, tak ho vytáčím, že on po mě řve. No, to zase nemusíš tam vykládat, je to moc nezajímá, mě zajímá akorát. Jak to bude fungovat? No, tak to můžu vyzkoušet, ale to vidíte. Anebo vás uvidíte, jestli to stěhnu, tak asi uvidíte i na montování motoru. Že? No to asi jo, to asi uvidíte, podívat, ačkoliv jsou tady s námi! Jasně. Ne, fakt. Jestli to stihneme. Tak je tam jenom... benzín? Hej, máme benzín? Tam vlastně, tam není benzín, že? Jo. Asi ne, musí být benzín. Vzali jenom kasu. Ne, nevestám, ať u toho. To je nízký. Takže lidičky. Já si dám fufu. A půjdem to tam dát. Jo. Hoděj tuži. Nebo já se jenom sedu. Hej, jaj. Jo, aj. Musíš co dělat stativ. Co to je? Co to je? Jo, to je ten kus toho. A... Lidi, nekuste. Jo, nekuste. Je to nezdravý. Je to nezdravý a... Škodí to zdraví a... Musíš to natočit, dáme.
Tak. A tam mi můžeš ukázat to? Zeňo. Starik. Nevypadl drát? Tam to na to žájeme v kune, co to natáčí na sebe? Ne, to ne na... Tam na MF. Jo, a tam vidíte ještě ten motor. Ježišmarja, starý motor je nezajímá. Já jenom... Mě zajímá, jestli to bude fungovat. Tak mi můžeš ukázat ty škrty, co jsem vyškubal. Na tým závěsu. Jo. Já jsem úplně na tým závěsu. A mi ukázal, jak jsem to vybušil, nabušil. Tady? Já nevím, jestli to vidíte, ale... Ty bogo... Ne. Já nevím, jestli to vidí, ale... Se podívej na kameru, jestli tam vidí. Ježiš, já jsem tak velký. Jsi mě dílku! Pak se... Kam pak já jsem to dal? Kam pak? Asi... Já byste na to viděli. Vidíte teďka na to? Ne, vidíte. Prčic. Jak to dát, abyste viděli? Ufu, tady přistavuju. Jak to dát, aby to nesvítilo do telefonu a aby to bylo tady světlo? Šmanko, ty babičko, čaruj. A tak to dej tady a dál to neřeš, ne? No, aby to přišlo dot. Do rytí, háček. No. Já vás asi tam trochu blíž? Ne, máš to na káblu. Já vím. Nech to tak. Já vám ukážu ten závěs. Teďko. No, pálí. Pálí to. Jajajajajajajaj. Já ti říkám, tačko. Jde to tam vidět? Jde to tam je. Toto je ten závěs, je to udělaný z osmičky materiálu. Je to důkladně provařený všecko. A tady je tohle. Bylo to vlastně tady dole. Jak ukazuje mladý. Nejprve jsem urval vlastně oje. To bylo první, co jsme na té MFě urvali. Potom jsme urvali tady tenhle závěs, že se rozlomil. Že do toho patří čep a je tady vlastně na otoč. Ne na otoč, doprava doleva a na otoč bylo na káře, na tu otoč jsme ulomili jako poprvé, tak to jsme zduplovali, udělal jsem to silnější čep a tady ty věci. No, potom jsem převařil vlastně tady toto, jak jsem to rozlomil, to křuplo jak malina za jízdy, hej, za dva, bylo to parádní. Plnej nevím. No, bylo to plnej. Jo? No, to jak jsme jeli tam přes tu mez a skočilo to a zlomilo se to. Jo. Tak jsme to nějak došrákali dom. A tak se to vlastně takhle vytunil všechno. A co se stalo? No vyškubl jsem ty šrouby. Co vám budu povídat? No vozili jsme na tým hrozně moc. No. No, třeba plná kára, větší. No jako fakt jako hodně dřeva jsme na tom vozili, hnůj. Hodně toho začala MF, hodně. Hodně, hodně. Kde máš ty štefty a to? Štefty. Ty šrouby. Tam. Takže, Zdeňo, to bude tvoje práce. Ne to, Zdeňo. Co je? No. A bolelo to? Tak ti dám svěrák, tak ti dám osvěrák kladivem a vůbec se nebude volat, že? A to je jedno. No. Já ti to tam nasadím. Vem si matičku a podložku a pěš tam ty strany. Vem si matičku. No, to by si musíš posvítit. Mám. Tak, hodina pravdy. No. Půjdeš? Půjde tam nebo tam nepůjde? Počkej.
Počkej, no, prchem to nepůjde. Počkej. Jo, my tam nemáme ještě ten plyn dořešený. A jo? A jo? Ale to dořešíme to. A jo, to bude na to. Na MFI. Jo, počkej. No to až tam bude, že? Já tam nedošla, no, mám krátky ruce. Půjde mi ho sem. Počkej, já mám ruce. No tak si tam polož. Jak to udělat? Jenom ho vem. Uvňal se sem na východu. To je nějaký těžký. Ty říkáš, že je lehkej. To byla sranda. Jo? Do prv... Avals. Vykám tu matku. Moment, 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 moment. Sakra. Co děje? No kož musíme natočit. No, takhle s tím budeš točit, jo? Ej, kurň, já se staj se kluku. Tady mám druhý světlo, toto. Už. Mě na to kápí, tak... Jaká osmička? To je třináctka. Já si jdu pro tu gulu. Nady, nauč se to už konečně. Tak jo. Já někdy poznám. Podej mi další matku. A ponožku. Počkej, to mám něco. Další matku. Matka ponožka. Posudím, to je jednoduše, dodělej to. Já jsem tu spojku. Chceš YouTube natáčet? A moje no. Jak to sedm, ty si už. Já si sedu tady kopení. Co máš vymyšlení? Hej, vypadá úplně luxusně. Jo? No. Počkej, já jsem nějak jo, vypadá dobře. Hej, to zas pojede, kuň, a to zas bude trhat asfalt, jajajaj. Jo, už to trhalo asfalt, že? Kolik nás by to převrátili na bok? Co byla tu? Že? Jo, to byla taky dobrá komedie. Chtěl jsem jít pro trávu, a zkoušel jsem jen tak projet kolem potoka. Jo, tady, jo. A... Já si ještě pamatuju. A ono to zatím, mělo to jenom normální vlastně kola, nemělo to dvoumontáž. Najel jsem tam na krtinec a bum, a MFA byla v potoku, s nohama. A to jsem měl ještě dvoutaktní motor. Jo, to byl ten první. No, ale ten jel, ten on furt jel, jsem to musel zdechnout, já jsem říkal, že to není hodně. A potom mě zhodila MFA. Když jsme jeli do toho kopce tady, pamatuješ? Jo. Jsem jel nahoru a hrabala. A já jsem tam měl ještě prkínka místo sedačky. A jak to chytlo asfalt, tak to škublo, já jsem zajel na korbu. MFA trada přes cestu do meze pod smrčky, vyvrátila se a než jsem se vyprdolil z korby. Tak MFA hrabala na boku. Ty se směješ, ale já jsem se moc nesmál. Já jsem se stal škrábal jak brouk. Počkej, ano, dotahovat. Jak nemde, tak se to pozvihni. To dotáhl nahned, že? Tak toto povol ještě. To nemůžeš dotahovat nahned. Povol! Tak. A teď
teď si nasaď štefty. Už tam máš? Já nevím, že jsem. Ty jsi tady tu do toho horn, tady na té straně? Trošku. Tady to nemůžeš, to nezi musíš natáhnout pštěvky. Na. Já jsem dopěl, když je tam musím spolu. Máš? Asi jo. No, je tam aj ten čtvrtý a... No prostě komedie tady s tím strojem bylo habaku. A nejlepší bylo, když jsem na tým jezdil. Když jsem na tým prej vypadal jak osa na bomboně. Spíš na ostro by si vypadal jak srši. Byla to úplně úřicha. Jo, když jsme koupili Austina, to vám taky potom ukážeme. Ale viděl ne, nějaký. Ne, ale kdybyste viděli, jaký vyjížděl jste z toho garáže, tak... No tak vyjížděl, tak